Vítám vás u dnešního dílu z Warcraftu a chtěl bych vás přivítat s velkým, nádherným pejskem. Pejsku, kde jsi? Proklínám tě. No, začátek byl dobrý, našel jsem 3 ovca. Zatím mám jenom tohle. Ne, mám ještě tohle. A jídlo se mi teďka peče. 2 stejky. A tady mám zásobu uhlí, kdyby bylo nejhůř. Ale já vám chci ukázat výjimečnou zprávu. Máme zvířátko a to je pejsek. Uf, neutíká. Ten pejsek je docela dobrý na rozmnožování, to bude pak dobré. A my si koukneme, jestli nemáme nějaký žrádlo venku. Jo, a abych mohl si pak dělat chleby, tak se si pro jistotu zasadil seno. Takže by to pak mohlo jít do velký řiti. A to nikdo nechce. Já myslím. Ale zaštěkal. Ne, říkej, že je tu von. Tak, snad nám to vyroste. Co jsem to provedl? Já si pro jistotu jich zasadím ještě víc, abych měl dostatek sena. Olala. Ještě 3 si zasadím. No tak, vypadni. No, dobře. Další, dobře. To nám jde zatím dobře. Ach, ty začátky. Ach, ty začátky mě proklely. Nebudeme... No, nám dochází jídlo pomalu. Ale já si to budu muset šetřit, než nebudeme mít ty chleby. 3 a 3, jo. Tady nám roste. Počka, počítám to dobře, nebo jsem takovej blbec? Ne, počítám to blbec. A to je počítám blbece. Co je zase hláška. Tam máme pejska, to je v pořádku. Vememe dřevěnej meč do ruky pro jistotu. Kamenej si nebudu dělat. Já jdu brejčmajnovat. Počkejte, tady mám lopatu. A aby to bylo víc vidět, tak se si dovolil dát světlo k natáčení. Co ten mobil zvládne. Počkejte. No! Kdyby něco více. Jde co? Krumpáče. Vy asi nic neuvidíte za chvíli. Já mám málo torči. Já mám vůbec žádný, nemám torčky. Tak uhlí rychle. Uhlí je důležité. To jsou zásoby. Prosím, jak je pochtím uhlí, no. No, máme ho zatím málo. Snad v Bridgeminu ho najdeme víc. Uhlí je to nejdůležitější ve Warcraftu. Bez uhlí jste tam asi, nechci říct v čem. Tady ty kočky budou otravovat toho psa, co mi taky vadí, ale jako co se dá dělat ty kočky tady. Já bych chtěl najít železo nebo zlato alespoň, ale... Našel jsem krávu naštěstí. Ovce nedávají maso. Do prdele. Ty vlci taky sem přišli, no. Jediné, co mi to vadí, jsou asi ty kočky a psy. Teda psy, ty, no, víte co. Ježišmarja, selek, pitomá kočka. Nemůžu ani, No, to se hodilo. Neotravuj toho psa. Prčic už. Ty kočky nenávidím, ty buď otravou vás nebo toho psa, pokud máte psa. Kočko, kašlej na to. Jestli chceš být... No, možná si pořídí. No, tady. Ne. Víte co. Přemýšlím moc velkých nápadů. Jako já chci nějaký železo, konečně.
Se s tím moc to jako, to víte. Moje to na 2 díly přemýšlím. A ty začátky a pak druhý díl Branchmine. Ale jako, když najdu železo, tak budu spokojený. No alespoň to uhlí. Máme dřevěnou lopatu. Neboli wooden shovel. Nebo jak se to tam. Tím neumlátím teda vůbec nic. Tyjo, žádný železo. A tady mám připravených těch. Počkejte, ups. Možná u toho uhlí až to 5 minut. Ježiš, půjdu na křížku. Samý uhlí, to tady, tak o uhlí už se nemusíme obávat, ale žádný železo. To je na nic, když tady budeme. Jo, klidně. To prči se, já chci železo a mě ho nikdo nedá. Já chci železo. Já chci železo.